Věděli jste, že existují skuteční vlkodlaci mezi námi? Hypertrichóza je genetická mutace, která postihuje jen jednoho člověka z miliardy a způsobuje růst hustých chlupů po celém těle, včetně obličeje. Julia Pastrana, známá jako opičí žena, byla pokryta černými chlupy a v 50. letech 19. století objížděla Evropu jako vědecká kuriozita. Když zemřela při porodu, její manžel ji nechal mumifikovat a dál s ní vystupoval. Tato podmínka aktivuje dormantní vlasové folikuly po celém těle a vytváří chlupy dlouhé několik centimetrů na místech, kde by člověk chlupy mít neměl. V historii byly rodiny s hypertrichózou uctívány jako bohové, loveny jako démoni nebo prodávány do cirkusu jako monstra. Moderní případy stále čelí diskriminaci a sociální izolaci. Mnozí volí laserové odstranění, které vyžaduje celoživotní údržbu. Představte si, jak jediná genetická mutace může změnit obyčejného člověka v živoucí legendu, která fascinuje i děsí současně.